Teďka si padnou epiky, tak je tam legenda. No já si posadu! Já si posadu! Jo! Jo, tohle bude zase skvělý video. Dejte pod tímhle videem alespoň 150 lajků. 150 lajků a budu šťastný jako svině. 150! Stalo se nemožné. Dorazil mi balíček. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme nečekaně další rojálko, ale ještě předtím, než si zažebrám o lajky a než si pustíme tohle video, si tady otevřeme tenhle ten balíček, o kterém jsem mluvil před malinkou chvilinkou. Mám ho tady už několik dní jsem čekal na příležitost, čekal jsem, že to otevřu na streamu, který nakonec ani nevyšel jeho záznam. Protože bylo to z Mega Knight Challenge, ten už nikdy neuvidíte, to byla naprostá katastrofa. Každopádně dostal jsem se k tomu teda teďka, cítím tam něco těžšího, jsem zvědavý, co tam bude a rychle to otevřu, protože jsem si řekl, že lepší příležitost už asi nebude. Zdravím teda Martina a Tomáše Planetovi a Danečka Dvořáka a Zdeňka Oduta. Díky moc za to, za psaníčko, ještě se podívám dál dovnitř. Pokud vy mi chcete něco poslat, stačí se kouknout dolů na e-mail nebo na Facebook, někam mi napsat, adresu dostanete, nemusíte se ničeho bát. Hrozně moc děkuju, vážím si toho a my konečně jdeme na to Clash Royale video, takže dneska, jak jste si všimli, tady mám nějaký zase opening, úžasný silver chestek, free chestek, gold chestek, jdeme to rovnou otevřít a náplň dnešního videa byl balíček. A bude to Mega Knight Challenge. A bude to hlavně ten Mega Knight, a toho jsem se těšil jako svině, přátelé. Otevřeme ještě tu free chestku, tam není snad ani procentní šance na legendu, takže tam si vůbec nemusím dělat nějaký předsudky. V gold chestce pochopitelně taky něco, co máme v shopu, něco novýho. OK, tyhle ty brofisty, ty už jsme tady viděli. Na jedvičku můžu koupit, abych jí dal na dvojku, ale mě k čemu by mi to bylo, proč bych utrácel 40 000 goldů za takovouhle blbost. Díky, nechci. Podíváme se, jestli chci něco upgradeovat, protože mám přece těch 50 000 goldů a rozhodně dám, přátelé, dám to tam. Dám graveyard na trojku, těšil jsem se na to jako svině, až to upgradenu, takže 3, 2, 1, teď další legenda je na trojce. To už máme teda dvě legendy na trojce během posledních dvou videí, máme tady princesku a graveyard a ani jednu tu kartu nehraju. To není dobrý. Po 100 letech jsem si vzpomněl, napíšeme schválně pozdravy do videa, jestli si vůbec někdo vzpomíná, že ještě jsem ten youtuber, rádoby youtuber. Requestneme si ZEP, otevřeme si klan čestku, na to se taky hrozně těším. 16 goldů, 10 goblin gangů, 26 barbarů, 48 betů, 156x royal giant, 2x canon card. Já si nedělám prdel, tohle vypadá na legendu. Jo! Jo, tohle bude zase skvělý video. Pane bože, já jsem tak pozitivně naladěný vždycky, když má padnout nějaká legenda. Vím, že tam jsou nějaký legendy, které můžou jít na třetí level, vím, že tam jsou i nějaký legendy, které můžou jít na druhý level, nebo jsou tam taky legendy, se kterými se nic dělat nebude, co se týče upgradeu. Tak jako tak, Nightwitchka by se hodila jako svině, Mega Knight úplně bombově, kdybych ho mohl dát rovnou na dvojku, tak by to bylo úplně parádní. Banditka by se taky hodila, láva klidně taky. Všechny tyhle ty karty beru jako svině, hlavně lávu. Když tady mám takovýhle art, takovýhle obrázek, tak by to bylo pěkně tematický. Takže 3, 2, 1, otáčem se, jdeme na to, nebude tady na výběr jako zdrav česky, což mě pěkně mrzí, ale jsem zvědavý, co tam bude. A je to láva, to není možný tohleto, takže Zdeňku, tak dneska to je pěkně tematický, už zbývá jenom jedna láva na to, aby šla na trojku. Spokojenost, veliká spokojenost, takže z klan čestky máme legendu a ještě kanon karty. Což je vlastně kanon karty jediná epic karta, kterou mám na jedničce. Takže ji rovnou dáme na dvojku, abych se nemusel za tu kartu tolik stydět, i přestože ji nikdy hrát nebudu. To je snad nejhorší epic ve hře momentálně. To i ten klon je snad oblíbenější.
Canon Card jsem u nikoho snad ještě neviděl za poslední dobu, že vyhrál. Vůbec nevadí, někdo tady zdraví a teďka, přátelé, tady máme další část tohohle z toho videa. Já vám musím pustit, jak jsem někdy okolo asi 11. večer, nebo kolik bylo, jak jsem dohrál Mega Knight Challenge. Bylo to v ten den, kdy se nepovedl ten stream, tak jsem si řekl, ježiš, tak si to zkusím mimo stream, i přestože Wi-Fi na tom nebyla úplně nejlíp chvílema, jsem hrál i přes data. Chápete to? Já jsem doma pod střechou, kde je Wi-Fi a já jsem hrál přes data, protože ta Wi-Fi fakt nešla. A jak vidíte, tak se to teda nakonec povedlo, dal jsem 12 minut a teď vám pustím, jak jsem si odemkl Mega Knight a úplně celý hotovej. Tak dámy a pánové, vás všechny vítám, je pozdě večer. Já jsem pařil tuhle challenge v ten den, kdy jsem streamoval a nepovedlo se to, možná o tom ani někteří nevíte, prostě jsem streamoval, stream absolutně nevyšel a nedal jsem tam vlastně ani jednu bitvu, prostě jsem to startnul, nechal jsem tam nula výher, nula proher a pak jsem si teda řekl, OK, tak jsem si lehl do postele, jo, teď jsem to začal hrát, jakože se teda dohraju, když jsem to zapnul na tom streamu. No a jak můžete vidět, tak mám opravdu 12 winů, takže se to povedlo. Povedlo se to na první pokus, takže jak je tam potom takový ten bod, kdy dostanete 100 gemů, tak jelikož jsem to vyhrál poprvý na první pokus, tak jsem byl ve free vstupu, takže jsem teďka 100 gemů v plusu. Potom jsem tam získal samozřejmě 15 000 goldů na začátku, na konci Giant Chestku, ještě na začátku byly nějaký goldy, no a jako poslední věc je tady samotný Mega Knight, kterýho si odemknu právě teď, dámy páně, já jsem si to mohl nechat na to video, který vidíte vy teďka, já vůbec vlastně nevím, kdy vy tohle video vidíte, ale tohle jsem si prostě nemohl nechat jen tak tady v té challenge, já jsem prostě tak natěšený na tu kartu, že si musím jít okamžitě zkusit do ranku, takže jo, mám zase všechny karty, natěšený jako svině a ještě si otevřeme, dámy a páni, tuhle tu čestku, 11 000 goldů, 550 karet, a nebo víte co? To už vidíte živě v tomhle videu. Ahoj. To bylo teda ono, mám tady teda 12 winů, 2 prohry, bylo to celkem těsný, ale podařilo se mi to na první pokus. Já vám to dokážu, podívejte se. Jdeme do turnamentu, jak vidíte, tak tady nějaký ten turnaj, co jsem měl minulé, tady Grandy. A jak vidíte, tak už je to 9 dní starý ten spodek, takže opravdu Mega Knight Challenge jsem dal 12 winů na první pokus a ten první pokus byl zdarma. Takže jsem ještě 100 gemů v plusu, protože tam na tom pátém bodě, nebo kolikátým, byly ještě ty, bylo těch 100 gemů. Naprosto úžasný, byl jsem ohromený. Máme tady 11 000 goldů a 550 karet. 550 karet je sakra hodně. A doufám, že tam padnou nějaký skvělý karty. Den teda na to, těšil jsem se na tuhle čestku několik dní, takže 11 000 goldů, 54x Fire Spiritka, 89, to bude lepší, 89x Bomber, 118x Knight, Knight může jít na 12, což je druhá common karta na 12, to bude, jestli to pochopitelně upgradenu. První je Goblin Gang, 17x Wizard, 18x Goblin Hat, 20x Dart Goblin, teď by museli padnout ještě nějaký commonky, a nebo ještě rarky a rozhodně epiky musí padnout. Komonky jsou pryč, Royal Giant může jít na 12, no to se nám to tady hrotí. Teďka jestli padnou epiky, tak je tam legenda. No já si posadu. Další legenda a Canon Card na další level. Tohle je to, co jsem sakra celou dobu chtěl. Ale zapomněl jsem vám na začátku připomenout to, že brání, jak jsem byl unešený z tohohle balíčku. Dejte pod tímhle videem alespoň 150 lajků. 150 lajků a budu šťastný jako svině. 150! Takhle se to dneska dělá, že jo? Nevadí, další legenda, láva, kdyby šla na trojku, tak by to bylo úplně totálně zabitý dneska. Podíváme se, co tam padne. Už se to točí, schovávám se, zavírám oči, nic jsem neviděl a už je to tam pravděpodobně, je. Je to lock. Ale furt bych měl být pozitivní, lock docela hraju a jak vidíte, tak už zbývá zase jenom jeden lock. A bude na trojce. Takže legendy teďka padají jako svině. Což znamená dvě čestky, dvě jako takový ty dražší, dvě dražší čestky, dvě legendy. Úžasný. To jsem si fakt nemohl přát lepší. Mám tady nějaký deck, který vlastně ani nehraju. Tady ten Bandit deck rozhodně hraju. Tady ten Hogdeck jsem ještě ani neskoušel. Mám tady pak Mega Knight deck, s tím si dneska zahrajeme, nebo ještě s nějakým lepším. Zase Mega Knight deck, ale já vám něco řeknu. Já mám 4200 pohárku. Já jsem si zahrál s Mega Knightem a ze 4300 jsem spadl na 4050.
Takže Mega Knight v ranku není úplně oblíbený, anebo jsem si prostě nemohl najít deky, ale hrát s ním umím, protože kdybych s ním neuměl hrát, tak nevyhraju Mega Knight Challenge, to je prostě jasněčka, ne, to jsem prostě už boreček. Upgradeneme ještě ten Canon card a tu trojku aspoň, na čtečku ještě potřebujeme 8 epiků, stejně tu kartu nehraju, dávám to jenom kvůli XPčku. Royal Gem, to je vlastně za 50 tisíc, já jsem si řekl, že to bude stát 20 a že teda upgradenu ještě toho Knighta a Royal Gianta, ale 50 tisíc za Royal Gianta teda opravdu v plánu nemám dát, vyhodit za to, jo. Podíváme se teďka někde do topu nebo do Royal TV a pokusíme se najít nějaký Mega Knight deck. Tuhle kartu přece jenom nemá každej, hrozně by mě zajímaly ty deky. Tady je nějaký Giant Electrovis Bandit deck, já mám pocit, že ten stejný mám tady, ale mám pocit, že je úplně stejný. Ne, není, je tam Fireballka místo Poisonu a já si ho vezmu. Fireballka je rozhodně lepší tuhle situaci a v tomhle deku, takže já se tam do pětky. Jdem to teda zkusit. Bude důležitý pumpovat, uvidíme, jestli vůbec něco vyhraju s tímhle deckem, protože propadl jsem se s ním hrozně moc, nebo s těma celkově s touhle kartou, s tím Mega Knightem, tak uvidíme, jak se bude dařit. Rozhodně první karta, kterou začnu, je Giant. Nejúžasnější věc prostě na Mega Knightově je, že on dokáže rozbít úplně každý push. Kromě vzduchu, OK, jak má na mě někdo pošle balona, tak se můžu jít zahrabat s nějakým Mega Knightem, to je jasný. A jdeme pumpovat, na nic nebudu čekat. OK, ne, nejdem pumpovat. Šup svině, tady to máte. A Elite Barbaři, ježiš, už to zase melu. Elite Barbaři si nedali skoro nic. Mega Knight ve vzduchu, Mega Knight ničí úplně všechno. Banditka sem blíží na Knighta regulárního. A Banditka, dash. Ještě s pomocí Elektrovizarda tam udělali pěknou neplechu. Nemám absolutně nic. Nemám nic prostě, nechám mu ho tam. Je to asi největší blbost, kterou jsem mohl udělat, přijdu kvůli tomu skoro o celou towerku, ale tomu tam nechám. Nebudu reagovat na princesku, já bych si tady teďka úplně rozhodil karty. Tady ten deck je, koukám, fakt blbej v cyklování, ale jakože hodně blbej, tady fakt nemám čím zareagovat. Jaj, no to bude ještě sranda, to vám povím. Ach jo, jak to mám zahrát, co tady mám teďka udělat? Já vím, že je brzy pošle. Musíme být připraveni. Důležitý je si s Mega Knightem počkat chvíli, protože on má ten svůj první skok, takovou tu vlastně celkově, tu jeho abilitku má hrozně silnou, takže tady se vyplatí čekat a jo, už se to tady všechno blíží, šup, jako mohlo to být lepší ta obrana, každopádně Giant už jde před tady Mega Knighta, prosejklím k dalšímu Mega Knightovi, rozhodně, protože jakmile tohodle pošleme dopředu, tak prostě tady je konec úplně towerky, úplně všeho. Bandita se blíží, šup, ochraňte Elektrovizarda, přesně tak, 10, 9, 8, 7, 6, ne, to je v prdě. Mega Knighte, kdyby si skočil trošku dřív, tady by nepomohla ani Fireballka, ani Zep, koukal jsem tady na to, jak totální mamlas, ani jsem s tím neudělal, jen si tam dej ty lajky, ty potvoro, blbá, takže jak vidíte, lidi to umějí bránit, jo, a nebo přesněji jsem mu tam neměl nechat toho Grindra, ale nelituju toho, nebyla jiná možnost, než ho tam prostě pustit před Giantem, nebo, teď jsem málem řekl Jointem. Giantem nebo kolektorem bych fakt toho Hograidera neubránil, takže tentokrát bude lepší začít tím kolektorem, takže si hned od začátku něco napumpujem. OK, vypadá to, že použil stejnou strategii. Vyprovokujem ho, donutíme ho, ať tam něco hodí a pokusím se mu to tam fireballnout. Tyhle si hráči, co mají Mega Knighta, se vždycky strašně snějou, dokavať nezjistí, že ho mám taky. Oni si myslí, že jsou nějaký speciální, ale nejsou. Ne. Jen se smí. Proč se zase směje? Ježiši Kriste. Vymletý hovada úplně všichni tady. Úžasná fireballka. Ta se povedla, ty vole. Ta se fakt vyplatila. A zase nemám Elík a on už si zase kolektoruje, mineruje, já už nevím. A zase vlastně zjistil jsem, že vůbec nekoukám do webky, celou dobu otočený. To je tak kvalitní video. Jo, on mě porazí level 10, jasný. Aha, osmičkový kolektor, šestkový golem. Šestkovýho golema snad nemám ani já, možná mám. Dvanáctkový knight, tak to fakt nemám. Dvanáctkový archerky, tak to fakt nemám. To se ti to hraje, ty vole. Když máš zase vyšší karty než já. On to všechno free, hej, děláš si prdel. Dnešní video se mi opravdu líbilo, bylo to skvělý, co se týče obsahu, otevřeli jsme balíček, který se mi mimochodem fakt moc líbil. Padlo legend, to se mi taky hrozně moc líbilo. Máme Mega Knighta, to se mi taky hrozně moc líbí. Ale kurva, prohrávám proti těmhle sviním!
Já, mě to stačí dneska. A vy jste úplně strašně spokojený, když se vztekám. A já to vím, ale víc už vám toho dneska nedopřeju. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, tak tam nezapomeňte dát ten like. Těch 150 likeů pod tímhle videem dát prostě musíme. A těším se na vás zase příště. Napište když tak komentář, dejte like, přilažte odběr, pokud jste nový. A doufám, že příště s lepším deckem. Nazdar.